Strana 13, cvičení 1b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečky KL a MN. Délka úsečky KL rovná se 7 cm, délka úsečky MN rovná se 7 cm. Obě úsečky porovnejte pomocí kružítka, proveďte zápis. Takže již ze zadání vidím, že úsečky mají stejnou délku, čili by měly být shodné, no a my se jenom procvičíme v tom, jestli umíme opravdu přesně rýsovat. Tak, první úsečka, úsečka KL, takže krajní bod K. Přikládám nulu a druhý krajní bod L. Tak a narýsoval jsem úsečku. Délka úsečky KL rovná se 7 Centimetru a teďka druhou úsečku. Tak, zase krajní bod. A tentokrát je to krajní bod M. Přikládám nulu. A měřím 7 cm. Tak. MN. A narýsoval jsem úsečku MN. Délka úsečky MN rovná se 7 cm. No a teďka se přesvědčím, jak jsem rýsoval přesně, protože pomocí kružítka porovnáme obě úsečky. Tak, vezmu si kružítko, zapíchnu a teďka přesně do bodu K. Kružítko roztáhnu a do bodu. Tak a teďka, jestli ještě si pro jistotu, jestli jsem přesně v tom bodě, jo, jsem, tak ještě to zkusím takhle, tak jo, dobře, takže teďka si vezmu kružítko, přenesu ho, zapíchnu do bodu M a zkusím udělat, tak to popotáhnu, tak jo, dobrý. Takže jsem se přesvědčil, že jsem rýsoval přesně. Takže tohleto, že délka úsečky KL se rovná délce úsečky MN M, N opravdu platí. Proto mohu napsat, že úsečka KL je schodná s úsečkou MN. Toto nebylo moc obtížné cvičení, ale bylo obtížné na rýsování. Opravdu, vidíte, i když jsem měřil, myslím, dost přesně, tak ještě by ta přesnost tady mohla být trochu větší. Takže já vám přeji, aby při vašem rýsování to bylo absolutně přesné.